Dobrý den. Vítajte v Športě Overtime. V dnešním studiu vás zdraví Jiří Doležel a Marian Balář. Dnes si budeme povídat o neuvěřitelné šňůře Liverpoolu, která trvá už víceméně přes rok. A pak také o playoff NFL, které se rozběhlo včera a dnes zahájí Marian Liverpoolu. Takže pár informací o Liverpoolu znamená to, že neprehrali od minulého roka, od 3. januára alebo ledna. Keďže toto je československá relácia, budeme preklapovať aj zo slovenčiny do češtiny alebo z češtiny do slovenčiny. Znamená to, že dneska máme 5. januára ledna, to znamená, že rok a dva dni sú už neporazení. A naposledy prehrali na Etihad Stadium s Manchester City 2-1, čo ich aj stalo titul, keďže išli potom pod City a City už nedobehli. City malo šnúru víťazných zápasov, majú neuveriteľný káder. Ale tento rok Liverpool a minulý rok celkovo je lepší zdvojený na každom poste. Čo si o tom myslíš, Jirko? Naprosto souhlasím. De facto ta porážka od City stála Liverpool titul. Nejen teda ta, pak tam měli pár remíz, které stály Liverpool spoustu bodů a nakonec se dostali až za City na druhé místo. A od nové sezony de facto drželi vítěznou šňůru 15 zápasů a je to i tím, že kvalitně doplnili kádr a, jak si říkal, jsou zdvojený na víceméně všech postech. A oproti Manchesteru City mají aj méně zranění momentálně. To znamená, že mají trošku větší výhodu, keďže Manchester City tlačí to panka na stoperských postoch. A myslím si osobně, že minulý rok byl problém v tom, že jste hrali aj Champions League a dávali jste tomu takú istú váhu, takú istú vážnosť ako Premier League. A preto jste nevyhrali ligu, preto jste zaváhali možno tie remízové zápasy. Pretože ste hrali proti dobrým týmom, ste mali 3 body vždy a proti tým spodným týmom ste remizovali väčšinou. Tady můžu souhlasit určitě s tím, že jsme ztratili body s horšíma týmama. Ovšem nemyslím si, že by Liverpool stálo titul to, že hrál zároveň Champions League. Zároveň Liverpool si nemohl dovolit vypustit ani jednu soutěž, protože na nějakou trofej čekali strašně moc dlouho, na nějakou významnější trofej. A proto chtěli urovat trofeje s obou soutěží, nakonec se to teda povedlo jenom v Champions League. A i za to si myslím, že Liverpool byl minulou sezónu vděčný. Samozřejmě. A vlastně navezol potom na konci sezóny vítězstvom Champions League aj v lige, kde ukázali neskutečnou formu, kterou drží až do dnes. Ale myslím si, že kde by mohli zaváhat, a samozřejmě zaváhali aj jedenkrát v lige proti Manchesteru United, kde si myslím osobně, že Manchester byl 70 minut lepší, ale potom posledních 10-20 minut se ukázalo, že má Liverpool zdvojených hráčov plus lepšie kondične pripravené mužstvo. To znamená, že veľmi dobrý nejaký kondičný tréner, nový 2 roky dozadu, tuším, tam prišiel a pripravil Liverpool veľmi dobre. Tým pádom posledných 20 minút, 15 minút tlačilo botu vlastne Manchester a Adam Lallana vyrovnal. Myslím si, že 17. januára alebo ledna má Manchester United šancu so svojou taktikou vyhrať na Liverpoole a prerušiť im sériu, čo sa im takisto podarilo v roku 2003-2004 proti Arsenalu, keď prerušili ich šnúru 49 zápasov, vyhrali 2-0 na Old Trafforde a potom vlastne o sezónu neskôr Chelsea 39 zápasov, 1-0 Darren Fletcher, pamätný zápas. Takže myslím si osobne, že Manchester má šancu so svojím counter-attack systémom, čo vlastne je veľká zbraň Liverpoolu, proti Liverpoolu uspieť. A Rashford je špecialista na Liverpool. Už im dal, tuším, 7 alebo 8 gólov. Čo si o tom myslíš? Manchester môže byť pro Liverpool určite veľký strašák. Zároveň si myslím, že příští týden už hrají na horké půdě Tottenhamu, kde to nebude taky vůbec jednoduché. A teď se ukáže, jestli se ta série natáhne, nebo jestli skončí. Neviem, či si počul, ale bola taká zaujímavá situácia, že Mourinho v nejakom zápase teraz pozeral manažerovi do notesku. Takže možno keď sa pozrie Kloppovi do notesku v nejakej 5. minúte, tak možno zistí taktiku a možno vás nabijú. Ale
nemyslím si momentálne, že Tottenham je v takej sile, aby vás porazil. A štatisticky, samozrejme, Manchester United je jak Janošik v túto sezónu, čiže chudobný dáva a bohatým bere. To sa mohli všetci presvedčiť. A myslím si, že Manchester má šancu. Ak ich nezdolá Manchester, už jedine Manchester City má šancu vyhrať v zájomnom zápase. Môj osobný názor. Souhlasím, pokud Liverpool nezastihne nějaká super velká marotka, hlavně v útočných řadách, tak bude hodně těžké Liverpool zastavit, protože i by si viděl spousta zápasů rozhodli až v posledních minutách, i proti Manchester United vyrovnali v posledních minutách. A to je letos obrovská síla Liverpool. Kvůli té kondiční připravenosti. Tak, ano, ano. Souhlasím. Takže dá se povedat, že kondičnosť a tá taktická pripravenosť je úplne tým merateľným úspechom tento rok pre Liverpool aj na prechodu rokov vlastne. Tuto sezónu si myslím, že to. Teraz by sme prešli k novinkám o NFL, kde sa rozbehlo playoff a začalo to 4 zápasmi vlastne predkola playoff, kde máme 4 zápasy. 4 najlepšie týmy z celej sezóny čakajú hore na tieto 4 mužstva. A tým pádom vlastne sa vykalibruje, kto postupí do 2. února, 2. vlastne februára na finále Super Bowl, ktoré sa bude konať na Miami Dolphins štadióne. Môj horúci favorit bol New England Patriots, keďže NFL nesledujem tak moc, ale máme tu odborníka na NFL, Jirku Dovežova, ktorý robil vlastne analýzy pre jeden web a vyzná sa v štatistikách. Môj obľúbený tým je Miami Dolphins, ale New England Patriots sa dostali do play-off a preto som fandil New England. Bohužiaľ, tí včera padli, tuším, z Tennessee Titans a Tennessee, veľké prekvapenie. Je možné, že sa končí era Toma Bradyho? Čo si o tom myslíš? 42 rokov, predsa už je nejaký vek aj pre quarterbacka. Samozřejmě Tom Brady už má nějaký leta za sebou, zároveň Patriots se nikdy nevyplatilo v historii podceňovat, že i když měli nějaké slabší období, slabší zápasy, tak i přesto dokázali i třeba vyhrát Super Bowl. Což nevstupovali si myslím do playoff jako v roli toho největšího favorita, i v posledním zápase, kdy právě podlehli Miami shodou okolností. Tak ztratili vlastně to první volné kolo volné, že museli po 10 letech, myslím, jít do toho předkola, do wild card game. Takže vlastně oni nebyli mezi prvými 4 nejlepšími týmami v soutěži? Respektive mezi prvníma dvěma z celé AFC konference. Alebo AFC konference. A abych se vrátil teda k tomu zápasu s Tennessee. Tennessee jako ukázalo, že takovou roli černého koně, že umí překvapit, kvalitní obrana. Derrick Henry, neskutečný running back, který ukázal svoji dominanci s fantastickým dvouminutovým drivem na konci prvního poločasu, kdy sám zařídil všech 75 yardů a nasláze doběhl do touchdownu. A pak dalším rozhodujícím faktorem, jak už jsem zmínil, byla obrana, povolila Bradymu pod 15 bodů, což se jen tak někomu nepodaří. A zaslouženě si myslím, vyhráli a postoupili do dalšího kola. Naposledy ho takto vynulovali vlastně Eagles 2019, co si pamatuju. Tak. Ale myslím si, že Tennessee nebude ten černý kvůň. Jsou tam tě prvé 4 týmy, nejsem si jistý, kdo tam je, ale mají bilanci utuším 13-3 a 12-2. De facto Tennessee zavítá na půdu Baltimoreu. Baltimore Ravens, ty jsou velmi silný. Obrovský favorit, Lamar Jackson. A oni mají vlastně nejlepší obranu momentálně v soutěži, ak se nemýlím. Tak si myslím, taky ano. To znamená, že tam mají většinou, představme si, velkých hovorů, či už Afričanů, Američanů, alebo normálních Američanů, kteří vedia zastavit aj quarterbacka například? Ano, ta obrana Ravens je velice konzistentní a to jak v tom pass rushi proti quarterbackovi, kdy mu dokáží znepříjemnit život neskutečným způsobem, anebo aj v secondary, kde de facto dokážou skvěle ubránit
hostující wide receivery nebo tight endy? Tak to byly zajímavé informace. Já si myslím, že Baltimore Ravens má vysokou šancu vyhrát Super Bowl tento rok, ak nepokazí teda svoju ofenzívnu činnosť. A o NFL a o iných veciach sa budeme rozprávať na budúce v druhej časti. Ďakujeme za pozornosť. V štúdiu Sport Overtime, Marian Baláš. Hej, ďakujem.